Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 6. srpna 2021, já vás vítám u zpráv. Dnes začneme trochu jinak. Úvodem vám přečtu výňatek z Ústavy České republiky. Hlava 1. Základní ustanovení. Článek 2. Za 4. Každý občan může činit, co není zákonem zakázáno. A nikdo nesmí být nucen činit, co zákon neukládá. Podívejme se, kdo porušuje naši ústavu. Ministerstvo zdravotnictví a další naši činitelé, kteří by měli být naopak příkladem. První zprávu, kterou uslyšíte, jsem připravila z portálu CZ24 News. Zpráva je z dnešního dne a má název Očkovací vakcíny pro české děti dodá firma Avenier, kde sedí ve vedení, v uvozovkách vládní a mediální, epidemiolog Maďar. O zdraví českých dětí tu opravdu nejde. O velký kšeft ano. Experimentální vakcíny proti koronaviru, které neprošly řádným testováním a o jejich přínosu lze vést velmi seriózní debatu, začnou být masově vnucovány i českým dětem. Většinu z nich má dodat největší distributor vakcín v České republice, firma Avenier, akciová společnost. To je zdánlivě nezajímavá informace, pokud si neuvědomíte, že v jejím vedení sedí jako v uvozovkách odborný garant docent doktor Maďar, který je jednou z hlavních hvězd vakcinační propagandy. Avenier bude pro české děti dodávat vakcíny od firem Moderna, Johnson & Johnson a AstraZeneca. Firma Avenier se také nepochybně bude účastnit soutěže o zakázku na dodávku vakcín od firmy Pfizer a skoro bych si vsadil, že v tendru zvítězí. Maďar je miláčkem médií, kdy téměř každý den vykládá, jak vakcíny jsou jediná záchrana před údajnou pandemií. Je asi zbytečné opakovat celou nesmyslnost očkování dětí vakcínami proti koronaviru, ale přesto. Za prvé, pro děti a mladé lidi bez vážných chronických nemocí není nemoc způsobená koronaviry nebezpečná a existuje proti ní řada vyzkoušených léků. Za druhé, vakcíny neprošly řádným testováním a k dispozici jsou pouze v uvozovkách studie od výrobců. Jejich věrohodnost má asi takovou odbornou hodnotu jako výplod nějaké PR agentury. Navíc firmy jako Pfizer v minulosti několikrát o svých odborných studiích veřejně lhaly. Za třetí, nevede se veřejná diskuze o úmrtích na vakcíny u mladých lidí, v závorce zánět srdečního svalu, ani o vedlejších účincích. Za čtvrté, testy ve školách ukázaly, že pozitivně testovaných dětí je pár a nemocné vlastně žádné. Pomyslete na tu absurditu, že kvůli pochybnému testu jsou zcela zdraví lidé prohlášeni za nemocné. Za páté, není jasné, kdo ponese odpovědnost za případné vedlejší účinky očkování dětí nebo jejich případné úmrtí. Farmaceutické firmy to nebudou, ty mají ve smlouvách, že nenesou za případné vedlejší účinky odpovědnost. Ponese jí snad pan Maďar, Primula Fléger, Hořejší Smejkal nebo paní Ruth Tacheci. Těm o zdraví české populace opravdu nejde. Za šesté, řada propagátorů očkování je navíc vedena svými zištnými zájmy. Třeba Maďar a Primula jsou ve střetu zájmu par excellence a jejich cynismus, kdy kvůli své hamižnosti klidně obětují budoucí pokolení českého národa, je odpudivý. Rodiče by měli očkování dětí rozhodně odmítnout a dát svůj postoj najevo v nadcházejících volbách. Očkovací lobby v českém parlamentu zastupuje Babišovo ANO, ČSSD, KSČM, ODS, TOP 09, Piráti a STAN.
De facto očkovací lobby ale zastupují i strany, které mluví o dobrovolnosti očkování, jako SPD a Trikolora. Masové očkování neprověřenými vakcínami české populace je nezodpovědný hazard a je smutné, že se v parlamentu snad částečně s výjimkou poslanců Volného a Bojka nenašel nikdo, kdo by to řekl nahlas. Podívejte se na Slovensko a rozhodný postoj NSNS, tedy Kotleby nebo Rakousko, a tamnější Svobodné, ti jasně celou koronavirovou hysterii odmítají. U nás se podobně jasných postojů odvažují pouze malé strany jako Národní demokracie a NS. Za masovým očkováním stojí mocné síly a lze pochopit, že se jich řada lidí bojí, ale zbabělce v parlamentu v dnešní době boje o přežití národa nikdo nepotřebuje. Tolik celý článek. Ano, souhlasím s tím, že zbabělce v této zemi nepotřebujeme. Ale tady bych rozhodně protestovala s tím, jak byla označena SPD, která je konstantní ve svých názorech a autor si toho zřejmě nevšiml. Bohužel někdo by potřeboval zřejmě brýle, protože máme dnes 6. srpna. Vzpomeneme na historii. Před 76 lety vyzkoušeli USA účinky atomové bomby na lidech. 6. a 9. srpna 1945 shodily Spojené státy americké atomové bomby na japonská města Hirošima a Nagasaki a zabily tak 10 000 převážně nevinných civilistů. Jedná se o největší hromadnou vraždu novodobé historie. Podtitulek: Historická situace. V létě 1945 druhá světová válka v Evropě již skončila a zbývalo porazit Japonsko. Navzdory 6 měsíců trvajícímu bombardování se Američanům nepodařilo Japonsko porazit, jelikož se tehdejší americká administrativa obávala vysokého počtu obětí při pozemní invazi, rozhodla se řešit situaci použitím nově vyvinutých atomových zbraní. Podtitulek: Vývoj zbraně zastrašení. USA začaly již během války budovat základy své světové nadvlády pro poválečnou dobu a z toho důvodu byla v rámci projektu Manhattan vyvinuta atomová bomba jako prostředek pro zastrašování všech, kteří nebudou konat v americkém zájmu. Američané sice provedli testy nové zbraně, stále ale chybělo vyzkoušení jejího účinku v reálné situaci. Uvítali proto jako záminku pokračující odpor Japonců v létě 1945. Podtitulek: Oběti. V Hirošimě zahynulo po svržení atomové bomby okamžitě 70 000 až 80 000 lidí, neboli 30% její populace. Některé odhady uvádí, že do roku 1950 zemřelo až 200 000 lidí následkem rakoviny a dalších dlouhodobých účinků. V Nagasaki se počet obětí zabitých okamžitě odhaduje v rozmezí 40 000 až 75 000 a celkový počet úmrtí do konce roku 1945 na 80 000 převážně nevinných civilistů. Podtitulek: Výbuch atomové bomby jako vědecký experiment. Příslušníci americké armády pořídili v obou postižených městech tisíce fotografií a filmů, a to dokonce barevných, což nebylo v té době ještě zdaleka běžné. Podtitulek: Začátek studené války. Svržení atomových bomb na Japonsko také odstartovalo studenou válku vedenou USA vůči tehdejšímu Sovětskému svazu. Spojené státy začaly Sovětskému svazu vyhrožovat zničením atomovými zbraněmi a Kreml tak musel urychleně vyvinout vlastní atomovou zbraň na svoji obranu. Podtitulek: Američané se dosud neomluvili. Je smutné, že se Američané ani po tak dlouhé době nedokázali Japonsku za tyto barbarské činy omluvit. Svědčí to však o přetrvávajícím agresivním myšlení a mezinárodní politice z pozice síly, kterou USA uplatňují více než 70 let od skončení druhé světové války. Tolik celý článek, který jsem převzala z Národních novin. V další zprávě se podíváme na portál www.1pluska.sk. Název článku: Mohla za smrt maminky Terezie, staré 39 let, z Nitry, vakcína. Toto tvrdí infektolog Sabaka. Včerejší zpráva o náhlé smrti maminky 2 dětí z Nitry vystrašila Slovensko.
Podle celkových statistik jde už o 5. úmrtí na Slovensku, při kterém jako možnou příčinu vyšetřují podání vakcíny proti koronaviru. Státní ústav pro kontrolu léčiv SÚKL, slovensky EŠÚKL, každý případ přešetřil a stanovil, jakou úlohu při nich sehrála vakcína. Tragický případ otřásl celým Slovenskem a opět otevřel otázku bezpečnosti vakcín. Maminku dvou synů, Terezii, starou 39 let, která pracovala jako právnička na městském úřadě v Nitře, údajně našel včera manžel bez známek života. Stalo se to jenom den poté, co se nechala oočkovat. Samozřejmě, že mnozí to spojují s očkováním. Podle mých informací mělo jít o druhou dávku vakcíny Pfizer, píše zdroj portálu Minitra. Někteří mají nyní strach jít na naplánovanou druhou dávku vakcíny. Přestože se už objevila neoficiální předběžná informace, že žena nezemřela v přímé souvislosti s očkováním. Případ úmrtí krátce po očkování jsme už měli, říkají na Slovensku. Bylo jich několik. Podle oficiálních údajů úřadu byly 3. A cituji, k dnešnímu dni evidujeme dohromady 3 úmrtí v kauzální souvislosti s očkováním. Z toho při 2 případech byla souvislost stanovená jako možná. A bylo to po vakcinaci Comirnatou a COVID-19 vakcín Moderna. A v jednom jako pravděpodobný případ po vakcíně Vaxzevria. Při jiných uzavřených případech, včetně některých medializovaných, byla souvislost vyloučena, uvádí slovenský Šukl. Vážení posluchači, já jsem se dočetla, že v České republice v souvislosti s podezřením po podání vakcín zemřelo 95 lidí. Ale tuto statistiku se nikde nedozvíte. Byla to náhoda, že jsem ji objevila a byly to oficiální stránky. A ještě tady máme zajímavou zprávu, kterou jsem převzala z Facebooku od Helmuta Hauptmana, který uvádí na své facebookové stránce toto. Řecko konečně bez Evropské unie. Bohužel tohle je asi teď jaksi mimo pozornost našich médií. I při současných starostech s koronerem bychom se měli zajímat o to, co se děje na jihu. Jediné státy s charakterem a rovnými zády jsou Řecko, Rakousko a Maďarsko. A co zbyla V4? Bezcharakterní poserové čekající na zázrak. Řecko varuje. Jsme v masové migrační krizi. Řecká vláda včera večer v oblasti kolem hranic s Tureckem vyhlásila výjimečný stav a na hranice poslala 4. armádní sbor. Pondělí večer řecká vláda cestou Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě zveřejnila informaci o uspořádání vojenského cvičení na hranicích s Tureckem a důrazně varovala všechny civilisty před vstupem do oblasti, kde vojáci budou střílet ostrou municí. Tato informace byla cestou zaslána i Turecku, jak to požaduje smlouva o konvenčních ozbrojených silách v Evropě, CFE. Řecká policie se ji snaží šířit i na mobily migrantů, které byly lokalizovány kolem řeckých hranic. Od neděle probíhají na turecko-řecké hranici střety mezi migranty, které na cestě do Evropy vyslal turecký prezident Erdogan a řeckou policií. Od pátku se tureckým orgánům, včetně tajné služby MIT, podařilo na řeckou hranici dopravit 15 000 migrantů, převážně Afgánce, Pákistánce, Somálce a občany Nigérie. Příslušníci turecké tajné policie vyzvedli z tureckých věznic snad všechny odsouzené kriminálníky zahraničního původu a vládou pronajatými autobusy je svezli od věznic k hranicím. V noci na úterý se několika z nich podařilo na chvíli prorazit zátaras z plotu a osnatého drátu, načež byli ihned zatčeni řeckými policisty. Podle policejní mluvčí jde o pachatele násilných trestných činů původem z Afghánistánu, kteří jsou mezinárodní hledání Interpolem. Dnes mají být postaveni před soud. V případě odsouzení jim hrozí několikaleté vězení za ozbrojený útok na policisty a po odpykání trestu deportace. Rapidně se změnila i situace v Egejském moři. Řecká vláda vyslala do pohraničních vod
lodě vojenského námořnictva, které se aktivně snaží zabránit člunům z migranty ve vplutí do řeckých teritoriálních vod. Nedaří se to sice stoprocentně. Na řeckých ostrovech se však aktivizovala improvizovaná domobrana, která se snaží migrantům bránit přistání laickými prostředky a beze zbraní. Přesto velmi účinně. Moři skončil i kameraman AFP, který se snažil migrantům pomoci se dostat z moře na ostrov. Německý deník Der Tagesspiegel domobrance i hned označil za fašisty a zveřejnil článek o tom, že tito takzvaně krajně pravicoví extremisté pořádají na migranty pogrom. V neděli po mimořádném zasedání spolkové vlády nabídlo Rakousko Řecku pomoc ve formě vyslání policejních posil. Kabinet kancléře Sebastiana Kurze OVP na mimořádném jednání vlády rozhodl, že v případě nutností má být k ochraně hranice nasazena i rakouská armáda. Řecku vysíláme i hned na pomoc s ochranou vnější schengenské hranice zvláštní policejní jednotku. V případě potřeby vyšleme i další posily, oznámil po jednání vlády. Rakouský kancléř Kurz dodal, že v případě, pokud se Tureckem zorganizovanou migrační vlnu nepodaří odrazit na vnější hranici EU, budou rakouské hranice uzavřeny armádou. Policejní posily vyslalo na pomoc Řekům v pondělí i Maďarsko. Po jednání vlády, která nasazení maďarských policistů v Řecku schválila, premiér Viktor Orbán zaslal do Athén i nabídku vojenské pomoci při ochraně vnější hranice Evropské unie. Upozornil jsem poslance, že může být svoláno mimořádné zasedání zemského sněmu. V případě řecké poptávky po našich vojenských posilách jsou poslanci schopni se sejít ve zkrácené lhůtě 24 hodin a rozhodnout podle ústavy o vyslání vojenských jednotek k obraně vnější hranice EU, konstatoval Orbán na pondělním mimořádném zasedání vlády. Maďarská armáda byla podle něj uvedena do stavu pohotovosti k obraně hranic. V případě zájmu Řeků jsou maďarští vojáci schopni na hranici s Tureckem dorazit během několika hodin. Zorganizování této formy skutečné solidarity s Řeckem, které čelí migrační invazi, se odehrálo zcela mimo struktury EU, výhradně na bilaterální mezivládní úrovni. Pondělí večer se do problému, v uvozovkách po svém, vložilo i Německo. Spolková vláda německé kancléřky Angely Merkelové CDU obvinila Řecko z porušování ženevské úmluvy o právním postavení uprchlíků, která zakazuje trestně postihovat nelegální vstup do země. Úřad spolkové kancléřky v noci na úterý oznámil, že chce obnovit dohodu s Tureckem o zadržování migrantů výměnou za placení tzv. Migračního výpalného. Dohodu vypověděl minulý pátek turecký prezident Erdogan v reakci na odmítnutí pomoci NATO ve válce proti Sýrii. Turecko nelegálně okupuje 3 severosyrské provincie. V roce 2018 anektovalo kurdský Afrin a severosyrskou provincii Idlib, kde proti vládním jednotkám chrání džihadisty evakuované z obklíčení v Homsu. V roce 2019 zabrala turecká armáda spolu s džihadisty část kurdské provincie Rojava. Provincii Idlib nyní dobývá druhým týdnem zpět syrská arabská armáda. Turecko po sérii neúspěchů při střetech se syrskou armádou požádalo o vojenskou pomoc NATO. V radě NATO minulý týden vetovalo vyslání vojenské pomoci Turecku při okupaci Sýrie Řecko. Den poté turecký prezident ohlásil stažení pohraničníků a otevření hranic z EU pro migranty. Turecké bezpečnostní síly se jich na hranici s Řeckem snaží nahnat co nejvíce. Erdogan prohlásil, že žádné peníze z EU nedostal. Kancléřka Merkelová se v pondělním telefonickém rozhovoru Erdoganovi omluvila za údajné zpoždění jedné platby migračního výpalného. Nyní Turecko dostává 9 miliard euro ročně. Merkelová hodlá odletět do Turecka a dohodnout i případné zvýšení této platby za to, že Turecko nebude dále posílat migranty do EU. Návrh byl během pondělí konzultován i v orgánech EU. Řecko jej zásadně odmítlo. Nic už Turecku nebudeme platit. Erdogan peníze defraudoval a použil na prodlužování války v Sýrii. Budeme se bránit vojensky, vzkázal Merkelové řecký premiér Kyriakos Mitsotakis ze strany Nová demokracie, která nedávno vyhrála volby a odstranila doposud vládnoucí levičáckou Syrizu.
Řecko si zaslouží naši podporu i přesto, že země byla v rámci EU dluhové pomoci doslova vyrabována německými firmami. Řekové nyní statečně brání Evropu před nájezdem migrantů. Česká republika by měla ihned stáhnout výsadkáře ze 6. první skupiny speciálních sil z Afghánistánu a vyslat je na pomoc do Řecka k ochraně schengenské hranice. Na řecko-turecké hranici se bojuje i za Prahu, ne v Kandaháru. S Talibánem US prezident Trump po 18 letech války v Afghánistánu dohodl mír. Přišel čas, abychom se bránili. EU to za nás neudělá. Inženýrka Ludmila Dvorská, Charous Zdenek. Řecká policie dostala rozkaz, aby afroislámskou invazi z Turecka zastavila a pomáhá jí armáda. Na ostrově Lesbos vypálili občané kancelář OSN, zapálili auta tamních úředníků a zahnali je do moře, odkud prchali na člunech. Už toho mají dost. Policie zároveň udeřila na pracoviště německých neziskovkářů, vyzdobených pirátskými dredami, kteří organizovali připlouvání ilegálních migrantů. Dredaři, kteří neuprchli na člunech a kladli odpor při zatýkání, dostali zasloužený nářez pendreky. Řecké vojenské letectvo pomohlo lokalizovat z letounu elektronické boje hovory převaděčů, kteří byli částečně pochytáni. A nyní tady je vsuvka doktora Ivana Davida, europoslance za SPD. Řekové vystužují hraniční plot betonovými bloky. Styčení valu Hesko s kulometnými hnízdy zabralo. Na řecko-turecké hranici byl včera poprvé po 2 týdnech obložení migranty, které zorganizovala turecká vláda, relativní klid. Ještě před 2 dny házeli migranti na řecké pohraničníky a policisty zápalné molotovovy koktejly, na které jim benzín dodávala turecká armáda. Po bleskovém vybudování valu, který se ježí kulometnými hlavněmi, se situace výrazně uklidnila. Řecká armáda předvedla argument, kterému migranti z Afghánistánu, Pákistánu, Nigérie a další v úvozovkách Syřané, ale hlavně turecká armáda dobře rozumí. Ani jim to nikdo nemusí překládat do jejich nářečí. Díky relativnímu klidu mohli včera vojáci ve spolupráci s civilními stavebními firmami zintenzivnit práce na opevňování hranice. Železo betonovými bloky o velikosti 1,5 x 1,5 metru byl zcela zatarasen hraniční přechod Castanheiros. Hraniční plot je dále vystužován železobetonovými L-profily, které tvoří 3. vrstvu za 2 řadami drátěného plotu nahoře zpevněného kotouči žiletkového drátu. Úspěšně pokračuje i výstavba valu Hesko, který už pokrývá téměř celou linii hranice. Musím vyslovit Řekům velké uznání za to, jak rychle dokázali i v těžkých podmínkách a pod tlakem turecké armády a protiřecké propagandy hranici opevnit. Chrání tím i nás. Tímto posílám všem, kteří se účastní obrany i opevňování hranic Tureckem, policistům, vojákům i civilním dobrovolníkům, velké poděkování z ČR. Prosím čtenáře z Řecka, aby svým spoluobčanům vyřídili poděkování i pozdravy ze střední Evropy. ČR na vás hodně lidí myslí každý den. Moc vám držíme palce. Tolik celý článek převzatý z Facebooku. Dostali jsme se do jindy turistického ráje. Bohužel i takové situace se v Řecku nyní odehrávají. Vážení milí posluchači, to byla poslední informace z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.